Začala jsem chodit někdy v květnu, byla jsem tam asi tak měsíc a půl. Chodila jsem na ty směny vždycky na 12 hodin. Byla jsem třeba třikrát týdně, někdy i čtyřikrát. A vždycky jsme tam teda šli sami. Nikdy jsme tam nebyli s nikým, koho jsme znali, takže vždycky jsme tam byli vždycky jenom jeden. S jedním tím sanitářem, který tam byl jinak normálně v jednom. A v jednom ta práce pak jako nešla udělat. Takže jsme byli prostě vždycky rádi, že jsme jim aspoň nějak mohli pomoct, i když jsme úplně přesně nikdy nevěděli, jako co dělat. A vždycky jsme se samozřejmě snažili jako udělat co nejvíc, nebo aspoň já. Tak ono asi je na každém, jak se chrání. A to jsem byla i v té nemocnici. Vždycky tam byl jako nějaký popis toho, co bychom si vlastně měli vzít, když jsme šli do styku s těmi pozitivními. A bylo na nás, jestli to uděláme správně, nebo jak to vlastně uděláme. Jako asi pozitivní bylo to hned, jak jsem tam přišla, tak ty sestřičky a ty sanitářky byly jako hrozně vděční, že jsem tam byla. A i negativní asi může být to, že nikdy se pak těm lidem ani nedá pomoct, i když se snažíme sebe víc. A nikdy to fakt jako ani nešlo a nedopadlo to tak, takže nikdy to skončilo i fakt jako tak nejhůř, jak mohlo. A snažila jsem se tak nějak jako většinou uklidnit a vždycky říkat, že to bude dobrý a všechno bude v pořádku. Nikdy se to stalo a nikdy to taky bohužel tak nedopadlo. Jako nějaký noční můry jsem úplně přímo neměla, ale samozřejmě mě poznamenalo to, co jsem tam někdy občas jako viděla. Ale nebylo to nic tak hrozně jako to, co by mrzelo od těch lidí, kteří nedodrželi ty základní věci, které byly nastaveny. Moje babička byla na mě jako hrozně pyšná. Určitě bych šla znovu, ale hlavně bych šla hrozně, jako rozhodně dřív. Tam byl problém to, že mi ještě nebylo 18, když se nemohla jít přímo jako na ty covidové oddělení, ale rozhodně, kdyby to nastalo znovu, tak bych šla a klidně i dřív.